Nazdar lidi. Tak stalo se v práci. Máme tady opět dopravní nehodu. Mimochodem je to přesně to místo, co se vám ukazovalo minule, jo? Jak tam byla ta dopravní nehoda, akorát že byla v křižovatce. Takže zase rovnej přehodný úsek, plná čára, dopravní nehoda. Vůbec nevím, co tam je. Moc jsem to zatím neviděl. Tak uvidím, až pojedem kolem, no. Tak už? Už. Jinak teďka jedu směr Karlovy Vary. Moje oblíbené. Tak co se tu stalo, co? Neříkej, že ta sanitka to někoho nabourala. To víš, jo, sanitka, hele. Sanitka nabourala do auta. No, pěkný. No, tak snad se nikomu nestalo, no. Jinak, jak říkám, dneska jedu do směr do Varů, Karlovy Vary. To je ta služba, co jsem vám ukazoval už několikrát, že tam zajíždím k tomu zákazníkovi prýmovýmu. Akorát, že nám tam dneska, od dneška přidali další svoz. Takže jedu teďka do Varů, pak z Varů pojedu do Nejtku, z Nejtku do Varů, z Varů do Boru, z Boru do Ostrova a z Ostrova do Varů. To je krásný, co? Jinak opět jdeme 80. Opět mám Iveco 19 tunku, 280 koní. Luxusní stroj. Jinak dneska jsem si vytisknul ty vaše komentáře, jak jsem tam psal nedávno, abyste mi napsali 10 vykřičníků, otázku 10 vykřičníků. Tak jsem si dneska něco vytisknul. A dneska vám to odpovím. Jo? Tak se můžete těšit. Já až někde zastavím, tak vám na to odpovím, no. No něco, asi budu teďka věnovat řízení. Pustíme si rádio, cesta je ještě dlouhá. Aby se nestala nějaká nehoda, že jo, to je jasný. Musíme se hlavně věnovat práci a řízení. Akorát počasí nic moc teda. Nic moc. Jinak opět jsem měl mít ve středu volno, už ho nemám. Jdu do práce. Ale když je takové počasí, tak že jo, co doma, že jo. To se radši půjde do práce. Se mi tady nějak naklopili srdcátka. Tak, dobrý. Takže jsem v Nejtku. Teď jsem vyložil dvě prázdné klece. A jdu pryč. Směr můj oblíbený zákazník. No, jak se tam blbě zajíždí. Tak tam teďka jedu. A tady jsme v jedné fabrice. A je tady krásný komín. A tam máme nějakého berana. Je pěkně rozsekaná budova. Jinak jsem ve firmě jménem Vlnap, jestli někoho nepoznal. Teď máme transformátor 4, chybí transformátor 3, chybí transformátor 2, chybí a transformátor 1, chybí. Tady taky asi něco chybí. Tady máte značku v depresi, jo? Tak jedem. Já jsem přijel malinko pozdě, no. Oni jsou tady do dvou. Já jsem přijel v půl třetí, no. To se to nevadí, no. Byla tam taková moc příjemná paní.
Tak co s tím, že jo? No. No a teďka frčíme teda směr ty Vary, no zase. Máme půl třetí, tam budu ve tři, to je akorát. A pak zajedu do ostrova, koupíme si svačinku. Já vám možná odpovím na ty vaše komentáře. Možná určitě. Nazdar. Teďka jsem prázdný, jo? Jenom mě vás to zajímalo. A dobrý, a i taky. Teďka jsem úplně prázdný. Takže to auto jede úplně krásně. Když opomenu, že to řazení jde strašně stůl. Tak dáme tam 50. 48 dokonce, no vidíš. S tím asi trochu rádio. Mě už to nebaví být potichu. Kůň, to je hrbolatý. Karlu je vady 14 kiláků, no. Stoj, jedu. Takže jsem v ostrově. Na svém oblíbeném místě. Koupil jsem si svačinu, nasvačil jsem se. A furt mám ještě půl hodiny čas. Takže vám teďka odpovím na vaše komentáře. Jsem si celkem krásně vytisknul na dvě A4. Vybral jsem tam nějak něco z toho. Snad se na mě nebude zlobit, když jsem odpověděl zrovna ten váš komentář. No. Takže začneme. Takže první komentář. Píše Šimon Dvořák. Jezdíš jen s Ivekem a s jinýma typama? A kolik ti je? Takže jezdím s Ivekem, to je jasný, Eurocargo. Pak tam máme ještě Mercedes Atego. Pak tam máme Avie, Iveco Daily, Fiaty, Boxery, Ducata. To je celý, ne? Kolik ti je? 27. Ty vole, to je otázka. Dál, píše mi nějaký, když to jsou názvy, to tam nemůžete napsat něco normálního. Píše mi nějakej Scielce, jo. Plánuješ nějaké úpravy motorky, po případě pořízení silnějšího strohe, jakého? Plánuješ navštívit motoškolu Pepi Stršně? Takže úpravy motorky, nebudu upravovat vůbec nic. Protože jak tady píšeš, si chci koupit příští rok silnější motorku. A docela dost jsem se zakoukal do Hondy CB1000R, jo. To se mi jako docela dost líbí, tak přemýšlím nad tím. Plánuješ navštívit motoškolu? Jo, to asi ne. Stojí to dost prachu. Já jsem takovej samouk. Další názor. Andrej Ramšík. Slovensky, ale. Mám to překládat nebo ne? No tak ne. Tvoj názor na imigrantů. Tvoj názor na menej přizpůsobivých spoluobčanov. A prečo keď přeřaduješ, přidáváš plyn a ještě nemám vodičák, mám len 13 roků. No. Můj názor. Někdy je lepší názor nemít. A proč přidávám plyn, tomu se říká meziplyne. Další komentář. Daniel Dobias. Smajle, přál by si mít vlastní auto na poště? Tak to je jasný, že bych si to přál, že jo? Další. Atarva 7. Viděl jsi, hledá se Dory? Ne, neviděl. Další. Petr Psota. Co máš za motorku? Suzuki GS500, ročník 2001, 33 kW. No, stačí. Dál. Raderix. Kde bude smajlíček za 10 let? Nevím. Já nevím, kde budu zítra, ty. Další. Ještě to jsou názvy, ty krásy, jaký skrepidů. Pojedeš na zakončení motosezóny? No, asi ne. Jsem si ukončil sezónu svým posledním videem asi. Další, Mikey Mike, jaké máte vztahy s PPL a DHL a td. No vždycky, když někam přijedu a se s klukama pozdravím, jako, to není problém, no. Ale slyšel jsem, že prej nesmí pracovat u nás,
lidi z PPL a takhle jako, což nevím, jestli je na tom pravdy. Další, Dave XXL. Nenapadlo tě točit ty videa kratší, třeba 10 minut a tak maximálně dvakrát do týdne, nějak je všechny nestíhám sledovat. Ale toto tempo, jak teďka jsem natáčel, to znamená video obden, tak to taky brzo skončí, protože prostě nestíhám nic ostatního. Prostě jenom natáčím a taky nějaký vlastní koníčky musím mít, jo. Takže to určitě omezím, udělal bych to tak, nevím, tak jedno, dvě videa týdně, což je ideální, ne? Dál, Honza Hudeček, ukážeš někdy auto zvenku, když jsem ho už ukazoval, ty. Píše mi nějaká půlka. Jezdíš někdy do Sušice? Ano, jezdím. Dál. Matt Bultze. A totiž někdy jízdu s tím tvým super osobákem. Jo, taky to plánuju, že něco natočím. Uvidíme kdy. Další. Ty krát, to jsou názvy. Kraft Mancí Prdílka. Natoč prosím, někdy tak vyložíš náklad. Ale musím taky ctít nějaký poštovní tajemství, takže nemůžu ukazovat všechno. Co tu mám dál? Jirka Polák. Chtěl by si být řidičem MHD? Ano, důvod. Ne, důvod. Díky. MHD, no já nevím, jediný tam je dobrý, že ty lidi nastoupí sami, že jo? Že tady si to musím všechno naložit sám. Samo se to naloží. Na druhou stranu zase balíky nenadávají, no. Takže asi tak. Další. Gamer Road, Ládě Ondrák. Ahoj, sleduji tě dél, ale přeci jen by si našla otázečka. Máš rodinu a potomky? Po případě plánuješ do budoucna? Doufám, že jedna z mnoha smysluplných otázek. Tak rodinu ještě nemám. Potomky taky ne. No samozřejmě plánuju, že do budoucna něco, no ale ještě nic neplánuju, takže... Další otázka. Maty TV. Bude teď před zimou nějaký závěrečný motovlog? Nějaký rozloučení s motorkářskou sezónou? No tak já doufám, že ještě vyjedu, mám za týden dovolenou, tak když bude slušný počasí, bych ještě někam vyjel, no. CZ Sestřihy, jak bys reagoval, kdyby si přišel do práce a šéf by ti řekl, že ode dneška musíš jezdit s kamionem do zahraničí? No jak bych reagoval, udělal bych svoji práci, ne? Tak, jedna stránka za náma. Co tu máme dál? MR Games CZ. Už tady bylo, nebo ne? Ne. Tak, ten se ptá, pojedeš někdy do Klášterce nad Ohří nebo Chomutova? Ale s poštou určitě ne, že tam nejezdím. Ani nevím, kde Klášterec nad Ohří je. To by je kousek tady odsaď, ne? Že tady někde Ohře, ne? Co? A Chomutova prostě neplánu, no, nevím, co bych tam dělal. Dál, nějaký DJ Mikey píše. Jak se u vás měnou ty auta? No jednou vše, mám myčku, ne? Dál, Matěj Černý, aktuální, jedeš dnes v 8 od Bikers Crownu na večerní výšku a zítra na Svatováslavskou, konec otázky. Ale já jsem si to čet, neodpověděl jsem, ale nikam se nejel, jo. Protože jsem do toho Svatýho Václava byl v práci, no. Další otázka, Karel Novák, jezdíš taky do Jinců, když to máš takový kousek, anebo je aspoň znáš? Ale Jince, to je u toho, ne, u Příbrami, ne? No tak já jsem teďka byl nedávno na motorce. Další otázečka, Ladislav Paclík. Jaké bylo tvoje vystěné povolání, když jsi byl malej? 10-12 let nebo tak? A myslím už nějak to reálné, nepočítá se astronaut a podobné. Moje vystěné povolání, no chtěl jsem řídit vlak, no. Chtěl jsem být strojvedoucí. Bohužel tam chtěli maturitu, tak tam nejsem, no. Dál. Píšem nějaký Georg Jirka, byl asi George Jirka, něco. Má smelíček přítelkyni, co máš za osobák, jen jsem zvědavej. Přítelkyně nemám, jsem svobodnej, zatím. A co máš za osobák, mám Ford Streetka. Další otázka, Tom Zelich, k tý motorový brzdě, když s ní brzdíš, svítí ti přitom brzdová světla? Ne, nesvítí, protože to není nějak propojený. Další, Tom Pozlovský, to jsou názvy. Ahoj Marťo, mluv třeba o tom, kolik máš dětí. Já děti nemám. Kolik vážíš, tak k čemu ti to bude. Měříš, tyjo, to fakt nechápu k čemu. Kolik ti je a podobně. Dobře, tak kolik mám dětí? 0. Kolik vážím?
83 kg. Kolik měříš? 178 cm. A podobně, no, nevím. To je divný téma. Píše mi Vagi Vagi. Jaký byl tvůj největší průser ve škole? Můj největší průser ve škole, jo. Ty krása, to musím zazpomínat. No, ředitelskou jsem neměl nikdy. Pak byla jaká pod tím? Byla ředitelská, a pak napomenutí nějaký, ne? Nevím, to je... Nějaká poznámka tam byla, jaký černý puntík, no. To tu máme dál. Ty krása, Pietro Prokyčos. Co třeba zkusit nějaký příběh, historky, zážitky, tajemný příběh, cokoliv. Já nejsem moc na vyprávění, to by mě moc nebavilo. Další, Fantomas, proč nejezdíš s větším autem? Ty vole, to přijde ti to malý tuto. Lukáš Herbert, jsi dobrý, jo, díky. Tak, píše mi tady Vlad1.sk. Očekával jsi někdy, že dostaneš 7000 odběratelů, anebo co si očekával, keď si začal uploadovat na YouTube, dík. Ale vůbec jsem to nečekal. Původně jsem měl spočítáno, že letos budu mít 1000 odběratelů, což jsem, to byl takový můj cíl. Ještě předtím, než jsem dělal travlogy. No a teď to vypadá, že budu mít asi 10 000, no, že super, prostě pecka. Máme tady další otázečku, předposlední, Tobiáš Dradžovský. Pár otázok. Ako dlouho ještě chceš pracovat v České poště? No, dokud mě nevyhodí. Kdyby, že už nebudeš pracovat jako vodič, co by si robil za povolání? Ty krása, vůbec nic, prostě volant, to je mé živobytí. Půlhodinové video, pohoda, keďže je šance mít vlastní dodávku na České poště, jaká by to byla? Vlastní dodávku? Ale mně se strašně líbí teďka ten nový Ford Transit. Fakt super. Super video, prosím, pozdrav ma. Takže pozdravuju Tobiáše Dradžovskýho. Čau. Poslední otázečka, jak vás napadlo začít točit videa? A ne cesta nejdřív bez tracklogu a až dnes po 55. dílu tracklogu. Od koupě kamery s kamerou Česká pošta Backstory. Prostě nevím, prostě jsem si koupil kameru. Původně jsem si koupil na kolo, že budu natáčet na kole. Ale nakonec jsem se rozhodl natáčet tracklogy, no. Protože jsem chtěl dělat něco, co nikdo ještě nikdo nedělá. Ty tracklogy nikdo nedělá, že jo, tak jsem to chtěl zkusit, no. Ono se to chytlo. No, a je to, ani to nebolelo. Jak dlouho tady ještě musím stát? Ještě 8 minut, ale ještě 20 minut, no. Tak co, spokojený, něco jsem vybral. Můžete mi ještě tak asi napsat dolů, kde jste vykřičníků, jako otázku. Já vám asi na ní někdy odpovím. Takže se mějte krásně. Dneska uděláme kratší video. A zase se někdy vozu, no. Tak čau.